بتاع الواتساب يعمل كده اهوت وهيد سكان. تمام كده بقى في الواتساب. في الواتساب كده بقى واتساب على الرسائل اللي هتجيلي ايوه لا ما ده اللي انا عندي عندنا. لا لو انت عايز تهكر تليفون تاني اندرويد بتدخل الرقابه الابويه وبيظهر لك كل المميزات. كان عنده هو. وتخفي البرنامج من عنده عشان ما يعرفش. وتخفي الاشعارات بتاعت البرنامج. وتخفي الاشعارات بتاعت زي اسمه ايه ده؟ تقدر تقفله الجهاز برضه وكل حاجه. زي الاي سباي. في برنامج تاني انا كان عندي الاي سباي ده زمان وانا في برنامج تاني بقى هوريه لك كنت شاريه انا. تمام بس لازم ادخله على برنامج على الجهاز هو في الكود بيختفي. انا الجهاز كله معايا. واتساب طب حلو. اعمله. اتصالات. لا ده قصه بقى. بص يا ده في برنامج تاني انا مش بهتم بس بدوس انا لو عليه دخلت اعرف اصور كل حاجة. فيديو صوت وصوره واقف التليفون مقفول تفتح التليفون كده وتقلب ما فيش اي حاجه. انا مره دخلت برنامج على الاندرويد كنت انت مثلا قاعد ماسك التليفون مقفول. Miláci, sledujte ten profil, prosím. Prosím. Dneska jdu na diskotéku. A je mi skurvená zima. Čau, Major. Když budete sledovat ten profil, tak potom uvidíte všechny streamy z práce. Jaru Čůrak, vydržte. Když budete sledovat ten profil, tak potom uvidíte všechny streamy z práce. Jaru Čůrak, vydržte. Když budete sledovat ten profil, tak potom uvidíte všechny streamy z práce. Jaru Čůrak, vydržte. Jo, chci vidět tu bundu, počkejte, já vám ji ukážu, jsem dneska dostala. Nevím od koho, nepovím vám od koho. Ale vám to asi může být jasné, od koho. Je strašně velká. Zdravím, ahoj, čela Marko. Prosím tě, slečno, přileď v 6 ráno, budu tě čekat na letišti. كل ما يقول لي انا رايح الشغل انا مش لازم النهارده اقول له طيب هتاكد من الدنيا واعمل نفس اتصال في الفيديو عشان انت عارف ان انا بحبك قوي. والله امبارح قلت له كده ايه؟ امبارح قلت له كده مش اجازه بكره عشان خاطر المشوارات كتير وكده فلازم نخلص. لولا ان انا صدقت كنت رنيت عليك. تمام؟ قالت لي ايه؟ النهارده الجمعه تعالى لي لا فقدتها الثقه. انا السبت غيرت الجمعه. Já si jdu s váma chvilku povídat. Teď tady bude klid. Tohle chce taky dopryč. لو شكله صدقين بالله؟ لما ارجع يا لازم Holky moje, přileďte sem, pojďte do práce za mnou.
Je to tu fakt úplně super. Moc vám to sluší. Komu čemu. Ne, já si s nimi pokecám. Já si s Tonym pokecám úplně na pohodu. Komu to sluší? Jako mě a jemu? To by byla dobrá fotka. Počkejte, já si zapnu. To by byla dobrá fotka. Počkejte, já si zapnu. To by byla dobrá fotka. Počkejte, já si zapnu. Nevykej. Jak jsi říkala, ještě dneska ne, protože jedny obchody byly zavřené a k tomu překvapení potřebuju výbavu. Protože jsem se dozvěděla, že do Česka poletím tak za rok, na 14 dnů. Tak za rok, no. Nevykej mi. Děkuju, čelamátko. Pojďte lajkovat pupici. Verunko, děkuju, zlato. Veveruška, ne Verunko, Veveruško, promiň. Děkuju. Musíš dřív než za rok, pozor na to. Proč myslíš? Dneska jsem mluvila s právníkem, k rozvodu vůbec nepotřebuju, protože nemusím ani do Česka pro novou občanku, protože v Egyptě občanku nepotřebuju, potřebuju jenom pas a když jsem tady k pracovně, tak nemusím, protože moje vízum je v pořádku. Nesere ti ta žlutá. To se vám zdá, že je to žluté jahůdko? Vízum, úplně v pořádku. Vízum je úplně v pořádku. Ono ti, když tady pracuješ, když máš smlouvu, tak ti ho normálně prodlouží. Jsou tady holky, které jsou tady už třeba 3 roky a neletěly domů do Evropy. Ahoj, srdíčko. Na Sibir? Hele, mě je zima i v Egyptě, jako tady jsou palmy a já mám na sobě zimní bundu. Vypadá to fakt hodně žlutě. To se vám ale, Veveruško, zdá. Gaute dísko. Ježiš, oni než si dopovídají. Ono se vám to zdá. Teď to vypadá, že je to úplně bílé. A přesně takhle to vypadá. Tak to už máme v Čechách teplej. Já nevím, kolik je to stupňů. Slečno, buď v 6 hodin a 5 minut ráno na letišti. Budu tam čekat. Budu tam na tebe čekat. Přeňáká Lenka, a vy lidi víte, která Lenka, poslala letenku, poslala pás, udělala se jí smlouva, všechno tak, jak má být. A když se jí zeptalo, jestli přijede zítra v 6 ráno, tak přestala reagovat. A v 0:50 by měla vyletět z Prahy a doufám, že poletí. Doufám, že poletí.
Jdu, čekám na ně. Oni než si dopovídají, to je půl roku. To je půl roku, než se půjde na tu diskotéku. Děkuju. Sorry, where is place? Hurghada, Swissin. Blondie, děkuju. Ano, máš možnost dovolené, úplně normálně. Úplně, samozřejmě ne, že když tady budeš týden, tak si řekneš po týdnu jedu na 14 dnů do Česka, jo. Normálně máš nárok normálně na dovolenou. Tony. Pojď sem. Work here and holiday. Work here and holiday. Work here Yes. and holiday. Fly to Czech Republic. Yes. How much days? How much work? 3 months. 3 měsíce, po 3 měsících můžeš. 3 měsíce, děkuji za srdce na dlaní. 3 měsíce tady a po 3 měsících můžeš letět na dovolenku. To jsou moje baby vlásky. My crush. My crush. Я приеду снорклинг. Děkuju, Blondie. My crush. A na jak dlouhou dobu? Jak dlouho chceš, Pajuško? Jak dlouho chceš? Pokud, jako na jak dlouho ta dovolená? 14 dnů maximálně, 2 týdny max. My love. Jo? A jak dlouho chceš tady pracovat, záleží jenom na tobě, jestli se ti to bude líbit nebo ne. Ale věř tomu, Blondie, děkuju. Zkušební doba. My. What you say? Lasky? Miláčci. Miláčci. Milačci. Wow. Thank you. For me. For her? Okay. Thank you. Děkuju, lásko. And for me? Pošlete mu něco, prosím. Něco velkého mu pošlete. Pošlete? Wait. Okay. Možná pošlou, možná ne. Možná pošle, možná ne? Možná jo, možná ne. Maybe yes, maybe no. Oh, small. What is this? Come on. Okay, thank you. Mwah. Wait. Habibi. For you. Habibi, come to Egypt. For you. Něco pro tebe. For you Možná. who? I don't Me? know. Yes, for you. Roses. Oh. Thank you. انا عايزك تجيب لي حاجه. Hi. For you. Oh, thank you. Sušenka. Klamada. Chalamada. Thank you. Chelamada. Serce. Oh la la. ماشي. We go disco. Come with us. You come with us disco? Live. Chcete být to živě na diskotéce? Goodbye. Tak Yeah. Okay. Oh, they send me big heart in my head. Heart in my head. O srdíčkování. Small. ما فيش عندي لايف ده. انت انا فاتح من التيك توك بتاعها. انت بتجيب فلوس؟ بتجيب فلوس هي. No, لا هي بتاخدها. No. هي بتاخد على حس Nemluv فلوس. o penězích. البنات كلها دخلت على تكتب لها جامد حلو عسليه قوي بتاع. ويت No. هي بتاخد على حس فلوس. Nemluv o penězích. البنات كلها دخلت على تكتب لها جامد حلو عسليه قوي بتاع. ويت Nemluv o penězích. البنات كلها دخلت على تكتب لها جامد حلو عسليه قوي بتاع. ويت
Okay. Zmrzlina. Musíš lízat. Really? Someone say like this? Why? Elements? Who is this? Natalia. B2, Natalia, B2. We go to B2. La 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 la. We go to disco. Boom, boom, boom. Come join us. Come on. Come to dance with us. Come to dance with us. Come to Egypt. Every day we party. Every day we party, huh? Jakub. Miru, to je šéf? Jo. Jo, disku půjdu s váma na pivo. You are my boss and Yes. she's drinking beer. Good. Come drink with us. And me ID. Okay. I bring you ID. Good. No. We go to party every night. We party. Look, Palma. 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 I have Palma in my head. يا حبيبي ايه حبيبي حبيبي ايه ده انت طيرت الوقت كم حبيبي come to Egypt. She's new animation also with us. Russian girl crazy. Crazy. Come to us for the work. We have big team. Big family. After 1 month she come back. Really? Everything good? Všechny dobré. Okay. I need pink room. Mirus, pink room. She want pink room. Say it. Já chci růžovou místnost. Napište mu někdo anglicky, že jsem měla i v Česku růžovou kuchyň. She want pink room. Streamuj si, ty jsi chtěl streamuj si. Stream. Oh, watch out. Осторожно. Sorry. My eyes. Pink room. Dark rose. She said pink kitchen in Boston, sugar. Huh? Si to přečti. It's Česky. I don't understand. No, Rozumím. English. She had pink kitchen in past. Oh, okay. I make pink room for her. Yes. Yes. Okay. Tomorrow I go buy color, and I make room. Yes. Pink room. Yes. Yes. Pink room. Tomorrow we make the pink room for her in hotel Ocha. Zitra pink room. Zitra pink room. بص هو عندنا حاجه صغيره كده رجاله يعني بس عايز اقول لك حاجه صغيره كده. ده جروب هو معانا فيه، انا بقول له ايه Tak. Okay, speak and I Počkejte, lásky. Přijený vše, jdete celá banda. Miru, jo. Tam se líbají jenom muži. Tady se líbají jenom muži. Jo, on je fajnový a to je můj šéf. To je tvůj přítel. Pojďte všichni sledovat tuto stránku, když jste tady. Je to na TikToku. Všichni, OK? Čikni. Je známá slečna a ona má 128 000 sledujících, ale na streamu má třeba 10 lidí. Já už sleduju, super. Jsi blbá, všichni tam budou psát. Tonyho to vůbec nezajímá. Víš, kolik lidí už Tonymu psalo sračky? A i frajerka nějaká mu napsala na WhatsApp z českého čísla. Já to číslo mám i ty zprávy.
že chce nastoupit do práce jenom pokud mě vyhodí, protože kradu a takové a on to má v píči. On neřeší to, co se děje na sociálních sítích. On je docela velká osoba tady v Hurghadě, takže asi tak. Takže asi nějak tak. Pracuje, kdo pracuje? Kdo pracuje? Jo, budu mít růžovou místnost. Já budu mít všechno, co chci. Počkejte, já si kouknu, kolik mám procent baterky. Já mám 18%. Já mám 18%. To je Ukrajinka, to je Ruska. A prý jako bude animátorka, já nevím. Já nevím, papá Žanetko. Best mukbang? Mukbang? Ne, to ne, já jdu s tebou na disco. Where are you from, Hurghada? A se ti to nevybije v pořádku, když se mi pije mobil, já jsem v pořádku. Já totiž nebudu celou dobu na diskotéce. Nice. Waiting. No? They are waiting. Yes, voice, yes. Welcome back. Welcome back, my nigga. Yo, yo, yo. My friends. Come. Hey, hey, hey. Whoa, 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 whoa. Live. Live TikTok. Let's go. We are going to inside Hotelo. We are inside Hotel Intercontinental. And we are Hotel Swiss Inn. And Swiss Inn Resort, Hurghada. Huh? Not long. Yeah, but because the manager come. Okay, and here we are going to club. We go to club? Yes. I'm hungry. Yes. Here we go to club. Now you see club. Lot of men. Oh, Yeah, it's I always. don't like. It's always here like this. B2 club. Ticket. Yo, yo, yo. Ticket. Boom, boom, boom. شغالة معك يعني؟ لا على طول مع السين. اهو. B2 club. بفتح لي باب. Let's go. Hello my friend. الحمد لله اجي لك دلوقتي. خد درينكات طيب. يا بيبو. 3 4 5 6 يا بيبو. هات فين المعفون مع مين؟ مع مين؟ ميكي النهارده ولا معرفش. ماشي. Let's go. 2 drink. ID. Look, welcome to the club. Bam. Oh, bomba. Okay. Me too. Let's go. تعال رايح تعال. Happy.